K dnešnímu zápasu bych řekl, že my jsme v podstatě dneska nevěděli, co můžeme očekávat od našeho prvního mistrovského utkání na jaře. Samozřejmě byli jsme si vědomi důležitosti tohoto zápasu a musím říct, že kluci k zápasu přistoupili ne na 100, ale na 1000%. Celý zápas odmakali a myslím si, že byť první polčas skončil 0-0, měli jsme tam šance, které jsme neproměnili, myslím si, že to byly jasné šance. Domáci tam měli teda taky něco, ale myslím si, že od druhé půle jsme jasně dominovali na hřišti, že jsme byli daleko aktivnější, byli jsme daleko lepší, jo, ve hře dopředu i v defenzivní práci, jo. Já jsem dneska spokojený a prostě odměnou nám byly ty dva střelené góly a myslím si, že jsme mohli přidat ještě i další ve druhém polčase, jo. Zápas se mi nehodnotí dobře, prohráli jsme 2-0. Myslím si, že jsme odpadli v závěru, soupeř byl aktivnější, dal nám branku, pak přidal druhou, když už jsme to otevřeli, takže dal dva góly, vyhrál zaslouženě. K naší hře bych řekl, na můj vkus jsme byli málo kreativní ve hře dopředu a v podstatě jsme žádnou akci nedokázali dostat do nějaký pořádný koncovky, takže v tomhle tom jsem nespokojený s naší hrou ve hře dopředu. Vyhráli jsme nad prvním týmem, dotáhli jsme se na čelo, jsme první. Nějaký hlubší hodnocení je asi jednoduchý, protože jsme vyhráli zaslouženě, měli jsme daleko víc šancí, hráli jsme, myslím si, daleko lepší fotbal než přední Kopanina. Nicméně přední Kopanině přeju samozřejmě hodně štěstí, myslím si, že mají kvalitní tým a o Kopaninu se nebojím a myslím si, že ta bude určitě vyhrávat ty zápasy. Nicméně dneska jsme vyhráli a zaslouženě. Tak dneska to bylo takový remizový utkání, vlastně do nějaké 80. minuty to bylo 0-0, kde jsme vlastně v první půli měli nějakou šanci, soupeř ale těch šancí měl dokonce víc a druhá půle se z naší strany nám vůbec nevyvedla. A to byla víceméně otázka času, kdy nějaký gól dostanem. Musím kluky pochválit, že teď jsme jako ten míč moc neudrželi vepředu, docela se to na nás u druhou půli valilo, tak kluci makali, skákali do střel. Škoda, no, jako mohli jsme to udržet, jak říkám, no, je to škoda. Ale jinak já před klukama dneska smykám, jsem maximálně spokojený a ten vstup dneska se nám vyvedl se zemi úplně perfektně. Tak se bylo to tak, že Daniel Nout nacentroval dobrý balón, já jsem byl ve správný čas na správném místě a na dvakrát teda díky bohu jsem prostřel golmana, který ještě první mojí střelu vytáhl, musím říct, že velice kvalitním zákrokem, protože jak by to normálně golman neměl, ale naštěstí se to vzrazilo přímo ke mně a potom už ta dorážka byla víceméně do prázdné brány, takže já jsem rád, že jsem ten gol dal a že jsem přispěl k té porážce přední Kopaniny. Kopanina udělala nějaké změny v sestavě, je jasný, že jim dneska asi chyběl Tomáš Pešír nějakým způsobem, ale na to my jsme se vůbec nedívali. Já dokonce jsem říkal klukům, že možná by bylo lepší, kdyby Tomáš dneska byl, aby z naší strany nedošlo k nějakému podcenění, že prostě hráč jeho kvalit prostě není na hřišti. Tak to načasování pro nás určitě nebylo úplně ideální s tím, že nám chyběly dvě nějaké opory týmu a i na té naší předvedené hře to bylo znát samozřejmě. Tam jako kdyby Tomáš Pešír byl s Tomášem Bláhou, tak je to pro nás obrovská zkušenost a ta hra by mohla vypadat jinak. Kopanina si myslím, že se rozehraje. Dneska třeba ten zápas úplně tak 100% nevyšel, ale myslím si, že v dalších zápasech bude hrát určitě výborně. Soupeř kvalitní, takovýhle zápasy, jestli chceme hrát nahoře, tak musíme vyhrávat, musíme zvládnout. Máme na to i zkušený mužstvo. Bohužel dneska jsme prohráli, tak určitě se z toho pověsit nepůjdu, ale mrzí to, no. Takže jako já jsem spokojený, protože dneska jsem měl na lavice 15 hráčů, nebo bylo nás dneska 15 plus 2 golmani a já jsem klukům říkal už při zápasem, že do hry může nastoupit kterýkoliv z nich, že prostě ta lavičku dneska, že ji máme tak silnou, že může hrát kterýkoliv z nich.